Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z American Truck Simulatoru. Dneska se podíváme na nové DLCčko Kansas a je to nové mapové DLCčko, které vyšlo 30. listopadu. Je fakt krutý a už v něm trošičku mám odježděný a dneska se projedeme z Garden City do Dodge City, kam povezeme živý dobytek. Tady vidíte krásný přívěs na živý dobytek. A v Dodge City si ještě vezmeme nějakou zakázku, protože já se účastním eventu právě toho nového DLCčka Kansas City, takže musím navštívit všech 14 měst a odvozit tam nějaký náklady. Takže dneska splním další dvě města. Takže jdeme na to. Tak, my si můžeme teda nastartovat. Jak můžete vidět, tak máme tady krásný Volvo VNL dneska. Samozřejmě s nejsilnějším motorem. Tak já si to ještě maličko slumím do sluchátek. Tak, paráda. No a máme tady jinak verzi hry novou. Máme 1.49. Jak můžete třeba vidět, tak už na první pohled, tak jde krásně vidět přepracovaný počasí. Je tady nový skybox, celkově textury toho počasí, jak se aj počasí chová, jsou tady bouřky. Ale fakt jako drsný bouřky. Celkově je to překopaný a spolu s tou grafikou to fakt jako vypadá strašně dobře. Jinak máme tady i automatický přepínání světel. Takže už máme i light assist. Mám tady dešťový senzor, takže zaplej, takže se nám krásně automaticky přepínají stěrače. Přepínají se nám automaticky světla z normálních na dálkový. A tady ty asistenty já docela vítám, protože aspoň mě to ušetří tlačítka na volantu, který si tam nemusím teďka vlastně nabindovat, tady ty funkce. Protože stěrače stačí mít akorát zaplý a oni se podle intenzity deště sami ovládají. Ty stupně sami se přepínají na buď to silnější nebo slabší stupeň. Světla se teda by se měla přepínat na dálkový automaticky. Já jsem teda ještě v noci nejel, ještě jsem to neskoušel, ale tu položku mám v nastavení zaškrtlou, takže by to mělo krásně fungovat. Tak, mám tady jinak 18-stupňovou automatickou převodovku tady na tom Volvu. Máme 6 hodin ráno a krásně nám prší, takže tady můžeme vidět i krásný východ slunce. Tady máme 55, takže to budeme dodržovat. Jinak 1.49 vyšla i na Euro Truck Simulator teďka nedávno a na American Truck Simulator to vždycky vychází z nějakého důvodu dřív. Takže už to vyšlo i do ETS, takže všechny tady ty nové funkce, jako je právě ten Light Assist nebo přepracovaný počasí, už máme i v Euro Truck Simulatoru. Na to bychom se taky v nějakém videu mohli podívat. Ještě bych vám mohl ukázat mapu toho nového DLCčka. Tak tady je celý stát Kansas, to znamená, máme tady 14 nových měst. Jak můžete vidět, tak já ještě vůbec nemám nic prozkoumaný a chtěl bych to prostě fakt teďka docela hrotit, jak American, tak Euro Truck Simulator, protože mě to fakt baví. Máme tady třeba pro Brňáky město Salina nebo Šalina, takže tam se určitě někdy podíváme. Dneska bych to viděl na nějaký tady. Tady přejedeme krátce, to bude krátká jízda do toho Dodge City. Tady vidím hodně firem, takže by tam mohly být zakázky do tady těch vedlejších měst, takže bychom se mohli teoreticky buď to podívat do toho Hayesu, nebo tady je Hutchinson, nevím, jak to mám, asi takhle to mám vyslovovat. Jo, a pak je tady Wichita, ale do té Šaliny se taky jednou musíme podívat, jo. A pak samozřejmě Kansas City, tady to je náš cíl, ale to bude na několik dílů ještě samozřejmě. V tomhle díle navštívíme jenom dvě ty města, jak uvidíme. Tak. Jinak docela dlouho tady trvá, je ten interval na ty semafory, jsem si všiml. Hodně křižovatek už tady má i samostatný semafor na odbočení doleva, v nějakých městech třeba. A docela dost dlouho to tam trvá, než tam prostě blikne na semaforu zelená doleva.
To jsem si tak jako všiml taky. Tak, už na to nebudu tolik šlapat. Nevěděl jsem, jaký tahač vzít, ale musím říct, že designově se mě tady to Volvo líbí asi nejvíc. Takže pak to prostě padlo na Volvo. Tak, ještě se rychle podíváme ven, než nám padne, ale, než nám padne zelená. Tady ten přívěs, nebo návěs teda, tady ten návěs na přepravu těch zvířat je taky nový, ale není to úplná novinka, je to myslím od 1.47, 1.48, něco takového. Takže už nějakou dobu v té hře je, ale je teda fakt pěkný. A v kombinaci jako s tím Volvem si myslím, že to je fakt pěkná souprava. Já tam mám nějaký doplňky, jsou tam třeba chromovaný kola na tom tahači. Nebo tam mám třeba, jak můžete vidět, tak ty majáky. Je pravda, že ty majáky trošku kazí ten design celkově. Ale jo, tady třeba můžete vidět právě tu šipku doleva na tom semaforu. Takže teď mají zelenou auta, co odbočují vlevo. Ale ono to strašně prostě trvá, než se vystřídají všechny ty směry. Protože nejdřív má tady ten směr, že jo, zelenou, pak má směr tady rovně, jak teď jdeme my, a pak teprve až auta doleva, co odbočují. Takže je to takový nadlouho teďka na těch křižovatkách. No ale já co jsem viděl třeba od Gamekeeper.cz, určitě znáte ten kanál, tak co jsem viděl právě videa z Kansasu, tak říkám, tyjo, ten American Truck Simulator je fakt pěkný. Takže bych to chtěl teďka nějak natáčet. Já vím, že to teda u mě nemá za stolik fanoušků, tady ty kamionové simulátory, ale je to strašně boží simulátor, takže a fakt jako propracované, jak můžete vidět, tady ten venkov je úplně jako nádherný, jo. A to nový počasí, prostě ten předělaný skybox, tak to je úplně, je fakt pecka, vypadá to fakt dobře ta hra. A co jsem viděl, co je fakt pěkný, tak je tady i polární záře, kterou můžete potkat na nějakých severních státech. V noci samozřejmě, taky můžete vidět, a to je teda úplně bombastický. Můžete ju automaticky, můžete ju manuálně nějak zapnout pomocí konzole, ale takže ju pak vidíte v noci de facto všude. Ale je to docela, nevím, je to takový divný. Rád bych tu polární záři někdy viděl prostě naživo. Nebo na random tady, jo. Bez nějakého manuálního zapínání. Je prej docela totiž vzácný ji uvidět. Tak, netrvalo to moc dlouho a už jsme teda v Dodge City. Je vedle nás krásně kontejnerový vlak. Tak, tady už máme 40, takže já to trošku zpomalím. Já tam musím mít na té převodovce zaplej nějaký výkonný režim, protože se mně zdá, že to strašně moc brzo podzrazuje. Tak, tady se dáme doprava. Ty semafory asi budou i počítat s tím, že jede ten vlak, tak proto nedávají zelenou. Je to možný? No, nevím. Aby se tam netvořila kolona. Je to možný?
Tak, budu se taky držet v levém pruhu, protože pak odbočujeme doleva. Krásně nám vyšla zelená. V protisměru zrovna vůbec nic nejede, takže úplně paráda. A mapa se nám už jako za poslední dobu hodně rozrostla. Protože v přípravě už aj na Steamu můžete si dát do wishlistu Arkansas ještě stát a myslím, že tam je ještě jeden stát tam je. A to teď teda nevím jaký, ale jsou tam ještě dva státy, které jsou momentálně jakože v přípravě, takže to je jako fakt hustý. Tak, oni to chcou tady doprava. OK, a tam budeme muset odsouvat. Naštěstí nemám žádný double, takže to půjde lehce. Ale já se otočím. Se otočím takhle a mělo by to vyjít, že budu přesně na tom místě pro zacouvání. Tak, nesrazí dodávku. Jak to je nějaký nový asistent na hlídání nějakého úhlu, nebo to budou možná parkovací senzory, něco takového, protože když se přiblížím k nějakému objektu, tak to začne vlastně pípat. Aha, tak jak jde asi? Tak možná jenom vozidla, nevím. Tak, tady si hezky stáhnem okýnko. Ještě takhle výstražáky. Tak, teď to zlomím, to jsem to asi začal lámat pozdě. Ale ono to možná i tak vyjde. Tak, já si ještě popojedu dopředu. No, to bude akorát. Ale na druhou stranu točit. Ne, jsem trošku nakřivo, ale snad mě to veme. Ale jo, veme, paráda. Tak. Já teda zatáhnu ruční brzdu, můžu vypnout ty výstražáky. Okýnko si dáme nahoru. Tak, už můžu aj vypnout světla. A dáme T-čko, čímž odpojíme návěs. No krása, krásný vydělaný prachy, ne že bych to nějak potřeboval, ale dáme si tam ještě jednu externí zakázku a dáme si to z Dodge City, chtěl by to nějaký zajímavý náklad. Jako tohle by šlo teoreticky, zhutňovač. No to už je někam jinam, to nechceme. Jo, ale tohle by byla dobrá zakázka. Ale to už je... To je do toho... Filsburku, to se počítá jako Filsburg, to si nemyslím, ale... Že to je docela daleko od toho města. OK, tak co dáme? Kansas City, jasně, no. Tak takhle daleko už nechcem, to už je moc daleko. Tak se podíváme, co je tady, to je do Dodge City z Dodge City, jasně. Ale tady je do Hutchinson. Pak do Hayesu, to jsme taky říkali, ale to je zase ten živej dobytek. Tady je Hayes, to Volvo, ten zhutňovač, to bychom teoreticky mohli vzít, jako jo. Garden City to nic. Asi bych vzal to Volvo, tady ten zhutňovač Volvo. To by bylo asi dobrý, to je vlastně ten, to je, jak se mu tomu říká. Dáme tady tu zakázku, to musím, zhutňovač, ten válec, ne? Asi se to jako samozřejmě jmenuje zhutňovač, ale... Lidově je to asi válec. Tak, teď ještě otázka, kde nás ten náklad bude čekat. Podívám se schválně, je to...
Aha, jo, tak to je hned tady kousíček. Tady je to fakt dobrý, tady je hodně firem. Takže hodně možností. Tak jo, tak tam to já dojedu. A bacha, já jsem asi minul už výjezd, nebo ne tady, dobrý. Tak, ou, sorry. A ty už mě asi pustíš? Asi jo, vypadá to, že jo, tak díky, kámo. Celkově to Dodge City vypadá jako hodně industriální město. Tak já nevím, jestli jsem to nepřejel teda. To je tady, ale ten nájezd do firmy. Na mapě mi to ukazuje, že už by tady měl být. Já se zkusím ještě podívat, to asi bude za rohem, protože ta navigace mě ukazuje, že už to mělo být tady. A to je nějaký divný. To asi byl ten nájezd společný pro tam tu ještě druhou firmu. Takže se musíme, jak to objede, máme teď zelenou, takže paráda. Aspoň se trošku podíváme po městě. Tady jsem viděl od Gamekeepers tady tu budovu. A on je to aj jako ten fotobot, takže já si tady vyfotím jako taháč, teda s dovolením. Uděláme si tady krásnou fotku. Já bych chtěl totiž splnit jako většinu achievementů, to znamená tady krásně historické depo Santa Fe, jo, ono je to depo. Nějakou pěknou fotku tady s tím depem, no. Ne, že bych teda, já jsem si s tou pozornou docela blbě. Ale budeme to mít aspoň splněný. A tam máme ještě vyhlídkový místo vepředu, tak my pojedeme určitě tady druhou stranou z toho města, tak se tam podíváme zrovna. Tak, tady máme servis a prodejnu tahačů. Nice. Tady je velká benzinka. Tady ty velké benzinky mě tady strašně baví. Na ATSku, ty jsou jako fakt boží vždycky. Tak já jedu tady doprava. Nic nejede, super. Tak jsem to trošku prodloužil, no a tak to nevadí. Aspoň jsme si projeli to město. Jako město je tady fakt pěkný. I když je takový industriální hodně, tak třeba ta nádražní budova, tak je fakt pěkná teda. Tak a teď budu dávat bacha. Protože já si teda myslím, že už je to asi tady. Protože tam už jiný nájezd jako nebyl. Asi jo. No, já jsem mohl i tam, ale tak si to tady objedem. Jestli můžem teda. Tady takhle přes koleje. Pomaličku. Jinak od té minulé verze docela vylepšili i to ABS-ko a kontrolu trakce, která je tady teď funkční. A je to fakt zajímavý. Fakt jako ten tahač se najednou chová tak jako reálnějc. Tak tady přes retarder, pomaličku. Paráda, kde pak máme ten náš návěs? Tady je schovaný. Tak se pro něho zase takhle otočím. Takže my vlastně potáhneme Volvem.
Tak já si zase stáhnu to okýnko. Tak to jsem fakt mysnul. Tak, paráda. Zabrzdím, připojím návěs. Můžeme se na něho podívat ještě zvenku. Já jenom popojedu. No já si myslím, že boží. Někde musím udělat i hezký screenshot. A možná tam na tom rozbitějším přejezdu by byl pěkný screenshot. Že ono to vypadá tady zajímavě, takový místa právě. Tak já tady udělám nějaký screenshot, zkusím teda. A pak budem pokračovat v jízdě. Tak, můžeme pokračovat v jízdě. Já si myslím, že screenshot se povedl úplně krásně. A máme to teda jak dlouho? Nebo jak daleko? 84 mil jenom, takže to je pohodička. Takhle bych chtěl právě objevovat ty státy, no. Občas si asi zahraju i mimo kameru, ale já jsem ve finále zjistil, že nemám moc času, protože my s kamarádama docela dost hrajeme Counter-Strike, takže hraju CS-ko, do toho se snažím prostě tady 2-3 videa za týden natočit, takže to je další zabitý čas. Pak občas ještě jedu asi to Korzu a teď tu ještě tady ATS-ko občas objevit, no to nevím, jak budu stíhat a všechno, když člověk musí chodit do práce, no ale tak musím se snažit holt, no. Tak vyšla krásně zelená. Ou, bacha. Ty vole, já jsem ho fakt vzal tím návěsem. Tak to sorry, kámo. Ty, na to si musím dát bacha. Protože ona většina návěsů v Americe, tak nemá ty natáčecí zadní nápravy, což je strašně potom jako horší, to dělá to strašně to horší při manévrování. Ty evropský, protože my máme užší silnice, menší celkově tu infrastrukturu, takže takovou těsnější, takže prostě u nás se hodně dělají návěsy s natáčecíma nápravama. No. Jinak taky se mě hodně líbí na Americe odbočování, že je dovolený odbočování doprava na červenou. To je hodně nice. Ne, že bychom to tady teďka mohli využít. Tak, a tady je před náma to vyhlídkové místo, takže se na něho určitě podíváme, protože jak jsem říkal, tak chci prostě splnit všechny tady ty achievementy a chci celkově poznat tu mapu. Já vždycky jenom někam jedu, je to rychle,
ale nepoznávám samotnou mapu. Tam je nějaký monument z nějakého boje. Tak, tady jako hezky zastavím. Vypneme motor a dáme enter a budeme se jenom kochat. No takže já doufám, že se vám tohle líbilo, protože teda to město je fakt pěkný. Jsme mohli vidět, je to fakt jako úžasný. Tak já budu se tady muset otočit tady u těch turistů. Tady dokonce i odpočívadlo jako. A třeba jsem hrozně zvědavý na Kalifornii, protože Kalifornie je celá rebuildnutá a na ní jsem fakt zvědavý. Celkově na Los Angeles, jak to tam vypadá, protože už předtím to město vypadalo fakt věrohodně a fakt pěkně. Takže jsem zvědavý, jak to vypadá celkově teďka, no. Tak, tam nám nic nejede. Takže můžeme vypálit. Hej, máme 65, ono nám to stejně nedovolí víc, protože na těch externích zakázkách je automaticky omezovač rychlosti na 65. To asi z toho důvodu, abyste to nemohli tak jako boostit ty zakázky na ten World of Trucks. Když jsou i nějaký eventy, tak jako chápu, no, ten omezovač. Ale je to zvláštní, protože někdy tady je třeba dovolený až 70 mil za hodinu, nebo i 75 na dálnici. Ale prostě já to mám omezený na těch 65, no. Tak, tady použijem motorovou brzdu. A jo, já jedu až dál, OK. Tak to mě teď úplně zmátlo, já jsem ale odbočil tam do té ulice, tam bych stejně odbočil, protože tam byl jakoby konec mapy. Takový prázdný městečko tedy. A máme tam přejezd a jede nám tam vlak zrovna. No jo. Krása. Jako mohli by tady ty vlaky dělat trošičku delší, protože je pravda, že když v Americe stojíte na přejezdu a jede zrovna nějaký kontejnerový vlak, tak je to jako někdy i na čtvrt na půl hodiny, jako, protože ty vlaky jedou docela pomalu, hlavně když se rozjíždí z nějaké stanice a jsou dlouhý fakt jako kilometry. Jo. Nebo na půl hodiny to asi není, ale myslím si, že tak na 10-15 minut to určitě bude. Tak, my jedeme vlastně do jakého města vůbec, teď jsem to zapomněl.
Do hejsu, ok, takže do hejsu a vezeme ten zhutňovač. Jinak pak teda ukážu ještě jednu novinku, o které jsem mluvil v nějakým předešlým videu, teď už nevím v jakým. Jestli to byl taky, jo, to byl taky ještě ten Eurotruck simulátor s tím Volvem. Tak tady jenom máme stopku teda. Tady nám to hezky bliká. To je taky zajímavý, protože nemůžeme jet ani doprava, ani doleva. Ale je stejně zajímavý, že to tady zpestřili tu vašu jízdu tím, že prostě tady musíte dát přednost, no, je to jako hustý. Normálně ve starších verzích by to prostě udělali klasicky tak, že tady je hlavní silnice rovně a vy nemusíte de facto nic dělat, jenom jedete, ale tady prostě si fakt reálně i počkáte. Jako to je hustý, no. Tady Audi nám stojí. Docela dost dlouho tady čekám teda. Ale tady po té Audině už můžu jet. No, je tady teda novinka, že si kupujete tahače, ojetý tahače. Můžete si kupovat ojetý tahače. A už je to teda i v tom Eurotruck simulátoru. A už si vlastně nekoupíte nový třeba Volvo starší generace. Už si koupíte jenom aktuální generaci. Vždycky tam jsou už jenom aktuálně prodávaný tahače. A ty starší generace, které tam byly, třeba starší Scania Streamline, nebo ještě ty starší R-kový Scania, tak ty už si jako nový nekoupíte. Musíte si koupit z marketu ojetých tahačů, když tam zrovna teda je na prodej, jo, taky tam nebývají všechny tahače furt na prodej. Schválně se na to pak podíváme, až dojedeme tu zakázku. A když si ho koupíte, tak on může být v horším nebo v lepším stavu. Každopádně, když byste ho chtěli dát jakoby zrenovovat, že chcete mít stav toho nového tahače, tak ho musíte dát jako na renovaci a to stojí strašně moc peněz teda, jo. Fakt stojí hrozně moc peněz. A nebo ho můžete jenom základně opravit. Celkově je tady nový systém opravení. Když se vám tahač z nějakého důvodu, nebo prostě se vám časem nějak opotřebí, nebo třeba nabouráte, tak je tam možnost si tu součást nebo ten díl nechat opravit a nebo celý vyměnit. Samozřejmě, když ho vyměníte, tak má 100% stav. Když ho opravíte, tak ho nikdy už neopravíte na 100% stav. A jste stejně pak donuceni za nějaký čas koupit třeba novej, abyste měli 100% stav tahače nebo toho dílu. Takže je to fakt takový zajímavý. A to stejný je u těch ojetých tahačů právě. Vy si ho můžete poopravovat, jo, třeba motor, převodovku, kola a tak dále, můžete poopravovat. Nebo je můžete vyměnit, ale i když je vyměníte, tak na tom tahaču stejně nikdy už nebudete mít úplně 100% stav. A abyste ten 100% stav měli, tak ho musíte celý zrenovovat. Tak, my už jsme teda přijeli do města Hejs. Aha, tady máme stopku. Tady je ta stopka, kde nikdy nevím, kdo má přednost, protože tady prostě zastavíte, trošku se rozhlídnete a jedete. Tady, co tak jsem pochopil, tak má prostě přednost ten, kdo jsem přijel dřív. Docela zajímavý město, že takhle vede ta hlavní silnice tam rovně. A je pravda, že to je takový to klasický americký město, no. Hlavní silnice prostě uprostřed města a pak jsou tam takový rozvětvení do těch ulic. Ale já teď nevím na tu navigaci. Jo, my jedeme až další. Jo, dobrý, vyšla nám zelená. Takže ten market s ojetýma tahačema je fakt jako zajímavý. Určitě se tam podíváme hned, jak tady odstavíme náš návěs. Tady máme myčku samoobslužnou. No, teď tam máme zelenou doleva, ale předpokládám, no jasně. To jako nebyla šance, aby jsme to stihli. Tak si tady chvilku postojíme. Dobrý, ani nezavazím tomu druhému pruhu. To je nice.
Jak se podíváme teda, jsme se nepodívali ani po kabině. Mám tady samozřejmě tu největší kabinu. Tady máme krásný střešní okno. Tady televizka a dal jsem si tam tady na tu skřínku jsem si dal tu americkou vlajku, pak tam mám i polštářek ve stylu americké vlajky. Dozadu jsem si dal tam tu kytaru na tu stěnu a na stole jsem si dal knížku, jako celkově tady jde hodně věcí tak jako dovybavit. Jo, třeba tam mám notebook na té sedačce. Jako ta kabina je pěkná, to Volvo je tady hodně pěkně udělaný. A líbí se mě to, jako je pravda, že by to mohlo být už trošičku modernější, protože třeba ty nový kaskády tady, tak mají už ten kompletně digitální přístrojový štít, který jsme, nebo ten, ty budíky má digitální, tak šup. Po vzoru vlastně novýho Actrosa. Vlastně tam je to úplně stejný systém, akorát je to na kaskády, protože oni mají nějakou spolupráci. A nebo to je jakoby jeden koncern, nevím, je to možný. Takže to se mně hodně líbí, ale to Volvo je prostě pro mě takový, pořád je to takový evropsko-americký tahač, no, takže proto je mě to asi takový bližší. Jo, ale tady je nějaká stavba, takže my to tady vedeme na nějakou stavbu. To tak vypadá. Jo, že já najedu do té značky. Ne, nenajedu, dobrý. Ale ještě jsem si takhle najel. A stejně tam bereme obrubník. Tak, a kam to jako tady chcou? Jsou to tady, ale já jsem špatně, no nejsem špatně, ale haha, ty vole, oni chcou semka zacouvat. OK, no, takže uděláme jednu věc. Teď musíme vycouvat zpátky na tu silnic. A já semka musím prostě nacouvat. Tak doufám, že nám tam nic nepojede. Tak v protisměru teď máme volno, takže já bych udělal tady jednu věc. Jestli takhle najedu do protisměru. A už tam jede auto, ale to počká. Tak, takhle bych si tady najel. A teď to musím hodně zlomit. Ještě víc. Zároveň se musím držet tam právě na té levé straně, protože pak to budu lámat kolem té lampy. Tak a se vám potřebuji podívat, jak jsme tady na tom. Dobrý, teď je to rovně. Takže teď když ještě, teď maličko takhle. A když to budu držet teoreticky takto, tak je to jako v pohodě. Ne, že bych v tom zrcátku teda něco viděl, jo. A já se půjdu podívat jenom ven. Jak to tady máme. No, takže já to tam kolem té lampy začnu lámat. Už vlastně můžu teoreticky. Si myslím, že už bych jako mohl. Já tam nic nevidím. Tak, ještě se musím podívat. Jak to máme? Dobrý, dobrý.
Začátek je dobrý. Tak, ale ještě teda trošku by to chtěl asi zlomit, takže to ještě nechám jet. Tak, zábradlí máme v pohodě. No, už se to... bacha, do něčeho jsme trošku řízli. Takže bude to chtít ještě víc zlomit. Podívám se, jak to tam vychází. Jasně, takže ještě zlomit by to chtělo, dobře. Tak, zlomit takhle. To si myslím, že už musí stačit. Tak, opět podívám se. Za náma už máme tam tu míchačku. No nic, popojedu trošku dopředu. Asi takhle. Ale... Tak, opět podívám se. Jo, teď už to vypadá o dost líp teda. Tak. Teď už to vypadá relativně dobře. Takže dle mých výpočtů by teď teoreticky stačilo... No, my si budeme muset popojet trošku. Trošku dopředu. Tak, paráda. No super. Vypadá to nadějně a teoreticky jsem se do těch čár trefil víc než tam u té firmy s tím před prvním nákladem. Tyjo. Tak to bylo asi jedno z mých nejlepších zaparkování, takže... Tak z toho mám normálně radost. Takže vypnem tady ty varbliky. Vypneme auto a odpojíme návěs. No paráda. Tak, podíváme se ještě ven. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano a pokud byste chtěli více videí z Eurotrucku nebo z ATSK, tak určitě mě to napište do komentářů a dejte like. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.